je to tak? Super, takže přibíhají další zástupci Disco Dance. Děti, ale tentokrát z profi výkonnostní kategorie taneční škola Dance Nation. Oni teďka pořádně fandili svým kamarádkám, kolegyním a teď nám ukážou, co si pro nás připravili oni se startovním číslem 12, choreografii Justin. I'm gonna let you know I'm gonna let you in. Cause I just need one more shot and have to get it.